Luce, jak jsi vysoká? Jsi veliká. Zatadím břicho. Jaký veliká. Zatadím břicho. A zatancuj, Lucinku, zatancuj. Teď děláš taniny, taniny. No ty jsi kus teda. Nejde? Prosím tě. Lucinko, a budeš dělat cáky? Ne. Ty nechceš, tak kde hroch? Jak dělá hroch? Já hroch. Tak, a kde budeš dělat cáky? Kde? No. Tvoj. A dej tátovi pusu. Uděláme ho opět?